co jako mám dělat. Tak už znovu. No. To asi nebude ono, tam možná mám nějaký cestu. Aha. Tak asi jo. Ale bože. Teďka nevím, jestli doprava nebo doleva. Tak to bude doprava. Boha jeho. Fakt tohle. Já se tady už bojím všeho. Že se to tak hnusně hejbe všechno. To jsem já, jako, co to má být? Aha. Přinutí tam zůstat. Co bych tam zatlačil? A skoro ničím nevím. Říkám, já dneska járny na všechny způsoby. Tak tam asi ne, co? Když už tam nejde ani obraz. Nejlepší díl tohle. To je strašná hrůza. To je strašný. To čím dál horší, normálně. Když to vidím. Tak je to čím dál horší. To je příšerný. Ty bože. No, ale jo, chytil se někde. Pozor, pozor. Tam jsou zase papíry, to zase... Budou myši, tam jsou myši vzadu. Ne, to jsou zase ty potvory. Pojďte, pojďte. Jako máme krásný zblízka, co? Ty, promiňte si ho všichni.
sem. Kolem nás to tam skřiklo. No tady je ten pták. Jupí! A ty se tam musíme dostat. To bude asi vyhazov, ne? Nebo bitka. Tak jo, vidím trasu. Tady se naplníme do syta. To je co pro boha? Aha, tady. Či vidí hodně nelíbí. Ohněm, no. Oheň tady snad ještě nebyl, ne? Jo, aha, už to vidím. No to... To se si nabije, ty jo. Chápete ho někdo? Proč to dělá dobrovolně? To je věda, co? Takovýho obotávání. Budeme šetřit bavlnku. Tak moc ne asi, ale dobrý. Taková tma. No, tak to určitě přijde. Tomu věř. Aha, my jsme si vypli... tady proud. Oh, ne, ne. Rychle hore. To se nám nelíbí. Jasný, proto tam nebyli, že jo. Tak zdali pak to rozhoupen. Jsme tam, děcka. Konec, firma. Pokud pták nepřiletí a nesebere si to teda. Ale i to může stát. No krása. Pěkný. Tak se kouknem, co nám tam píšou. No, se nám to slepuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě jeden. A myslím si, že to bude jeden v tomhle pokoji, protože nám tady chybí kousek. Teďka jedem sem. To je ono. Nějaký toxický odpad, jasné. Aha. Ale ryby jsme nepotkali, ty jo. Fajn. Kouknem, kde je ten další. Tak. Teďka zbývá jich 15 dohromady. A teďka půjdeme na sedmičku, ale až po pauze. Bych dala ještě teda jeden, když vás to tak se mnou dneska baví. No. Tak mi řekněte, kde je ten. Hele, hele. A jsme v druhé místnosti.
Tak, to bude tady. Někde. Kočka leze dírou, pes oknem, pes oknem, nebude-li pršet, nezmoknu. Tak. Tady nahoře jsou rámečky. Hele, tady. Jasný. Tady máme pokračování za chvilku. Dáme si pauzičku a dáme teda ten sedmý. Ještě dneska. Co vy na to? Chcete ještě jeden? No, mám žízeň. Tak dáváme pauzu. Za chvilku.